Otevřením nového úseku Vltavské cyklistické cesty v sobotu 4. května slavnostně začala nová cyklistická sezóna v jižních Čechách. První nadšenci se tak projeli po nové 5,5 kilometru dlouhé trase, která spojuje Loučovice a Vyšší Brod. Cyklistika na Lipensku je jeden z nejdůležitějších segmentů a to, co tady na Lipensku nejvíce láká. A ta infrastruktura tady je výborná, nicméně ještě některé úseky k nám chyběly a chybějí. A tenhle ten úsek, který spojuje Lipno, Loučovice a Vyšší Brod, je úplně úžasný. Dneska prostě je to fenomén, který spojuje a pomáhá rozvíjet celé Lipensko, protože cyklistika sem zkrátka patří a my jsme za to vděční samozřejmě. Milovníci cyklistiky se během jízdy mohou těšit na zajímavé zpestření. V úseku dlouhém asi 250 metrů projedou přímo vnitřkem historického železobetonového kanálu, který byl vybudován v roce 1929 pro elektrárnu Špiro. Podél trasy si mohou povšimnout i původního kamenem vyzděného kanálu z roku 1903. V oživení cestovního ruchu vidí velký význam starosta obce Loučovice. Hlavní přínosem cyklostezky pro Loučovice je, že se konečně dostáváme na turistickou mapu Lipenska. Byla jsme vždycky ta obec za řekou, kde všichni jenom projížděli po hlavní silnici a za most se málo kdo podíval, takže naše obec nebyla tak známá. Hlavně tady byl vždycky průmysl, který zmizel, takže hledáme nové výzvy pro naší obec. A je vidět už nyní, že cyklostezka má přínos, poněvadž začínají se nám ozývat noví podnikatelé, kteří otvírají své provozovny v obci. Jezdí tady spousty turistů po nově vybudované cyklostezce, takže si myslím, že ten přístup bude velký a že teprve ještě budeme koukat do budoucna, co všechno nám to přinese. Ojedinělou akci doplnil bohatý doprovodný program. Ten odstartoval v sobotu v 9 hodin v rodinném areálu v Lipně nad Vltavou. Cyklisté a rodinný areál je synonymum. Já si myslím, že každá česká rodina jezdí ráda na kole, že to k tomu patří a tohle je právě skvělá volba pro rodiny s dětmi právě tím, jaký ten terén je a jak to je vymyšlené. Pěkně z kopce do Vyššího Brodu a potom vlakem kolo zadarmo, pokud máte zakoupený Lipno pás. Prostě úplně ideál pro rodinu s dětmi. Není problém si tady půjčit kolo, vyzkoušet, ať už je to elektrokolo nebo standardní. Samozřejmě pro ty, kteří jsou trošku třeba více adrenalinově zaměřený, tak si můžou půjčit klidně bajkové kolo a vyzkoušet náš bike park, který je zase uspůsobený spíš pro rodinu s dětmi. Ty traily jsou začátečnické, ale myslím si, že si tam každý najde svoje. Cyklisté se pak mohli vydat do Loučovic. Slavnostní zahájení cyklistické sezóny tu začalo v pravé poledne, a to symbolickým zakrojením do cyklistického dortu za přítomnosti hejtmana kraje, který tu poseděl a popovídal si s obyvateli obce. Je bytelné, no. Loučovické. Tak. V bohatém programu si každý vybral to své. Připravena byla exhibice na kolech nebo vystoupení kapely Satisfaction. Ve 13 hodin pak začalo být živo i v kempu pod Hrází ve Vyšším Brodě. Ani tady nechyběl hudební program a zábava pro děti. My jsme připravili dva koncerty kapel. Jedna byla místní, to byla kapela Siskins, a pak tady máme jednu cover kapelu Call House Theory, která bude hrát na konec programu. A mezi tím teď proběhla právě pohádka. My jsme to vlastně spojili i ten den jako den IZS, kdy jsme vlastně pozvali, tady jsou hasiči místní vlastně SDA, potom z přední Vítoně z Frimburka, potom tady máme i hasiče z Českých Budějovic, drážní hasiče, a potom tady je i kinolog a policie, takže je to poměrně obsáhlé. Do Vyššího Brodu dorazili také cyklisté, kteří si nový úsek cyklostezky sami projeli a nešetřili slovy chvály. Líbí a je to vyasfaltovaný, akorát jeden úsek tady asi 200 metrů je před Vyšším Brodem, tak je šotolina. Jinak asfaltka příjemná, spát, všechno, i pro nás starší seniory a to. Starosta Vyššího Brodu připomněl přínos nové cyklostezky z pohledu vyváženosti v cestovním ruchu. Budeme teda čekat, kdy se nám ta cyklostezka prodlouží dál směrem na Herbertov a na Rožmberg a slibujeme si od toho takovou vyváženost té turistiky, že bychom nebyli soustředěni jenom na tu vodu, ale ještě další segment by tady byla ta cyklistika. Budeme potřebovat, budeme přemýšlet ještě, jakým způsobem získat ještě trošičku nějaké aktivity na zimu, ale ta cyklostezka nám určitě pomůže přitáhnout lidi, kteří mají zájem nejenom o Vyšší Brod, ale i o sport a o tu přírodu, aby tu poznávali.
Po novém úseku cyklostezky do Vyššího Brodu na kole dorazil i sám hejtman kraje. Projekt Vltavské cyklistické cesty pak při slavnostním proslovu představil veřejnosti. Teď se pracuje na dalších úsecích do Rožumberka, prostě aby jsme pokračovali dál. Je to tak, že my jsme se všemi obcemi, které jsou vlastně na té trase, podepsali dohodu. Některé už měly ty úseky připravené, takže jsme je realizovali. To je vlastně třeba tady. Některé je ještě připravené nemají, takže my s nimi projednáváme zasazení té trasy do územních plánů, platíme vlastně přípravu projektových dokumentací a postupně takhle stavíme vlastně a budeme stavit všechny ty úseky. Vltavská cyklistická cesta má v budoucnu spojit novou pec s Týnem nad Vltavou. Trasa povede podél řeky a celá bude měřit 180 kilometrů. Dnes je hotová zhruba z poloviny, kdy cyklisté využívají v součtu 90 kilometrů trasy. Předvečer 1. května se bujaře slavilo už za dob našich předků a tato prastará tradice nám vydržela do současnosti. Stavění májky a pálení ohňů se tak každým rokem koná téměř v každé vesnici a městě, stejně tak i ve Vyšším Brodě. Sešlo se nás tady relativně hodně, mám z toho radost a myslím si, že hlavně by z toho měli mít radost organizátoři, což je sportklub a naši místní hasiči. Oslava Filipo-Jakubské noci a stavění májky se konala na fotbalovém hřišti. Sportklub, který poskytl tento prostor, se tak významnou měrou podílel i na organizaci. Jsme samozřejmě rádi, že nám s tím pomáhá i sportklub, který tady spolu pořádá další záležitosti v rámci občerstvení a tak dále. Máme tady prasátko od pana starosty, budeme tady mít nějaký masíčka, pivečko a tak dále. Jsme rádi, že přišli lidi se podívat a myslím si, že my jako město samozřejmě tyhle akce budeme podporovat dál. Někde staví májku ručně po staru. Ve Vyšším Brodě využili těžké techniky a spolupráce místních hasičů. Jelikož spolupracujeme dobře s městem, který nám zajišťuje techniku a chod, tak se podílíme jak lidma pomocí, tak i technikou, kterou máme velkou, takže pomocí hrtábu a tady žebrstíku jsme postavili tuhle tu májku. Hasiči pomáhají vždycky městu, protože město pomáhá nám. Filipo-Jakubská noc byla spojena s magickými rituály na ochranu a dobrou úrodu v následujícím létě. Prý za Valpurginy noci, jak se také nazývá, můžete potkat čarodějnice. Paráda. Poletíme na Čertovo kameny. A Petrovo kameny taky. A tady mám směrovku, abych se nestratila. Příjemnou a veselou atmosféru večera u setkání a májových oslav vyšebrodských obyvatel vytvořila jihočeská kapela Hudební kroužek, která hraje především hity z minulého století. 60. až 90. léta, myslím si, že to bude průřez anglicko, česko, slovenskýma hitama, máte se na co těšit. Určitě big beat, rock and roll, rock, pop a nějaká lidovka. Zpěvačka Simona Krajíčková si takové akce, jako je stavění májky, užívá a ráda je navštěvuje. Já je miluju. Já pocházím ze Slavonic a rok co rok jsem chodívala na strážňák, neboli strážní vrch, kde přesně takovýhle podobný akce se děly pro děti i pro dospělí. Na Vyšebrodskou májku si letos přišlo užít večera, pečeného prasátka od pana starosty, dobrého piva, ohně a muziky mnoho místních obyvatel. Ahoj! Staně se součástí historie. Staně se účastníkem 50. plavby kuriózních plavidel z Vyššího Brodu do Rožumberka nad Vltavou. Sestav posádku, postav kocápku, přihlaš se a vyhraj! Vyplouváme 29. června. Bližší informace najdeš na www.kuriozniplavidla.cz. Hlavními mediálními partnery jsou Hit Radio Faktor a Kurýr TV.